Krásný den vám všem přeju, dneska je velikonoční pondělí a já vás vítám u mého dalšího vlogu. Byla taková týdenní pauza, možná jste ji ani nezaznamenali, a pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem byla na velikonoční svátky v Česku. Jela jsem na týden nebo na 10 dní do Česka navštívit rodinu, přátelé, měli jsme narozeninovou oslavu, bylo to opravdu nabité a opravdu jsem se těch 10 dní nezastavila. A tím, že jsem se nezastavila, tak jsem si nestihla vyléčit ani svůj kašel, který se mi možná tak včera, no předevčírem, strašně zhoršil, takže strašně moc kašlu. Takže jsem včera tady do Portugalska přijela ukašlaná, ale je zvláštní být zase zpátky. Když takhle se vrátíte do té reality na ten týden, tak vám musím říct, že jako přijet zase zpátky je pro mě trošku takový jako nezvyk a šok, protože když jsem byla v tom Česku a jezdila tím autem a navštěvovala ty kamarády a tak, tak už jsem si ani nepřipadala, že jako mám jít vůbec zpátky. Už jsem si říkala, jo, tak už jsem zpátky z Erasmu, zase pokračujem v tom životu v Česku a já jsem se tady zase vrátila. Včera jsem teda měla docela dobrou cestu a hrozně to uteklo, že jsem se přesunula o těch 2500 nebo 3000 kilometrů dál úplně bez potíží. No a jak jsem si samozřejmě odvezla plno podzimního oblečení zimního, tak jsem si přivezla plno letních šatů, triček, kraťas. Takže já si myslím, že jdu teď vybalit kufr. No a potom si zajdu nakoupit nějaké jídlo, protože samozřejmě tady skoro vůbec nic nemám a budu dneska, mým plánem dneska je se učit, protože v pátek mám velký test z PR. Pak mi chybí samozřejmě vám dostříhat ten vlog, než jsem odjela. A taky mi chybí ještě dodělat nějakou práci, kterou mám vždycky takhle ke konci měsíce. Vítejte zpátky v Portugalsku a jdeme začít tento vlog vybalováním a nakupováním a doufám, že si tenhle vlog taky užijete se mnou. Takže jdeme na to. Jinak pro informaci, zbývají mi tady víceméně 2 měsíce v Portugalsku, takže už jsem za polovinou. A je to zvláštní. Doufám, že teď už bude takové to pravé léto a takové jako užívání si toho Portugalska ještě více naplno než předtím. Jinak co se týče počasí v Portugalsku. Otevřu tady to okno vůbec? Jo, už. Jinak co se týče počasí v Portugalsku, tak jak vidíte, není to nic moc. A musím říct, že snad bylo teplej v Česku než tady. Protože tady byly teda ty prázdniny a vím, že mi psala děcka, že tady opravdu moc teplo není. Je teda asi 13 stupňů, má být 20 a tak jako víceméně zataženo. A další 3 dny má zase prostě šíleně pršet. Ale pak už teda má přijít teplo a má přijít 27 stupňů. Takže jsem na to zvědavá a věřím, že se mi tady ty šatičky, co jsem si dovezla a tak, budou hodit. Jinak pokud se hrozíte, že to oblečení tady mám hodně, tak jsem si odvezla skoro všechny boty, když jsem se balila. Všechny takové ty velké, podzimní a mám tady opravdu takhle jako 2 tenisky, balerinky, tady ty boty a ještě teda tyhle, no. Ale už jsem si dovezla jedny malé pantoflíčky. Ale myslím si, že na těch botách jsem docela ušetřila. To oblečení mám teda požehnaně, to je fakt, ale přijedou za mnou ještě rodiče a přítela tak, takže povím, že věřím, že mi jako pomůžou tady ty věci odvést. Ale jako tohle je víceméně asi všechno oblečení, co tady mám, no. Budu ještě zoufat, ještě tady mám být 2 měsíce, takže věřím, že to nějak vyřeší a hlavně hodně věcí tady budu nechávat. Třeba tady tu kožešinou vestu, ta už je úplně v dezolátním stavu, roztrhaná. Pak některé tady ty svetry, tady tenhle svetr už je taky celý sepraný, takže hodně věcí tady budu opravdu nechávat. No, takže myslím si, že to potom nějak zvládnu. Jinak jsem teda přijela vybavená plátěnýma taškama. Tartu jsem dostala od Muny, Masarykovy univerzity, abych tady mohla reprezentovat takhle hezky s taškou plátěnou na těch mojich nákupech. A dívejte se, co mi teda nechala vyrobit mamka. Tohle je naprosto dokonalé, dívejte, no, bobanka, no, ať mi tady nechybí. Ať ho mám pořád při sobě, tak tady mám na tašce fotku s Jimmym. A ještě mi mamka teda ušila 2 takové mini plátěné tašky, tady ještě mám jednu a vevnitř ještě jedna a to mám tak na ovoce, ať nemusím brát sáčky, takže děkuju moc mamko a ještě taky děkuju Muny Masarykově univerzitě za takhle krásné dárečky tady do Portugalska. Ještě jsem si teda z Česka dovesla tady tyhle nádherné plavky, jsou ze značky Hanajana a tyhle plavečky jsou ručně šité na Bali. A dívejte se na tu nádhernou barvu, ale mně se mi strašně líbí tady ten spodek, jak má tady ty provázky, které se dají různě stáhnout a navíc to tak ještě krásně leskne ta látka. Takže ještě jednou děkuji moc, Hanajana. Jinak vám tady napíšu, mám i nějaký slevový kód na jejich plavečky, tak určitě mrkněte, protože jsou opravdu nádherné. A už se těším, až tady vytáhnu.
takže já jsem tady zrovna dotahala velký nákup, protože tady v ledničce už skoro vůbec nic nemám. A dívejte, jak máme tady ještě hezky uklizeno. Tady čisto, tam čisto, tady víceméně čisto a hlavní důvod je ten, že Španělky ještě nepřijeli. Jo, takže tady ještě hezky uklizeno, co jsem odjela. No a ukážu vám mezi tím, co jsem pořídila. Takový můj klasický nákup, mám to asi rychle. Tady mám velký řecký jogurt, tady mám křepelčí vajíčka, snad se mi nerozbila. Ježiš, no jsou nějaký pomačkaný, takže asi rychle uvařím. Pak tady mám, jak vidíte, všechno jsem narvala do plátěnek. Tady mám jednu velkou cuketu, obrovitánský ananas. Už jsem ho dneska koupila takhle v celku a ne na ty půlky. Pak tady mám papriku, špenát, to si dávám do smutí, anebo do nějakých salátů ještě. Pak jsem si koupila teda velký tady jeden salát, protože já většinou tu zeleninu se snažím koupat na těch trzích, ale dneska máme pondělí a já se tak jako úplně nevyznám, jestli tady mají svátek, nemají svátek. No a na ten trh už se mi jako moc nechtělo tahat, takže jsem všechno koupila více mě v tom obchodě. Tady mám strouhanou mozzarelu, budu dělat nějakou domácí pizzu asi. Tady ještě droždí, tak ať ho spotřebuju. A tady mám ještě zase nějaký portugalský sýr, já mám ty sýry tady hrozně ráda. No, jak si žijete, pořád kašlu. Tady mám teda vajíčka, já teda, když už si tady kupuju vajíčka, tak si kupuju free range vajíčka, to znamená slepičky, které se pasou venku a někde ne v těch klecích, takže ty tady jsou docela i levné na to, jak jsou free range. No, tak tady mám jeden rajčatový nějaký protlak, rajčata, poprvé jsem si koupila tady nějaký cereální chleba, 8 cereálí a je fajn, že vám ho v obchodě i nakrájí, takže jsem se ho nechala nakrájet a k nějakému sýru nebo tak. Já se to pečivo, hlavně teda po tom, co jsem v Česku jedla jenom ty bílé rohlíky, tak se na to tmavé pečivo docela těším. Tady mám teda jeden kousek lososa, klasika, vám to prostě narvou do těch sáčků, no. Už prostě se nedá nic dělat. Tady jsem si koupila 3 balení kukuřice. Co tady máme dále? Jo, a pak tady mám teda větší takový pytlík brambor. Jsou takové malinké rostomilé bramburky, ale koukám, že tady teda jako brambory máme, ale to si kupovali holky, tak tady trošku doplním taky zásoby, tam mám ještě cibuli. No a dál tady mám nějaký čerstvý sýr. Ježkovi zraky. Pak tady mám klasicky cizrnu, na to jsem se hrozně moc těšila. Miluju cizrnu. No a to je víceméně tady všechno. A pak tady v sáčku, po cestě jsem si snědla banán. Mám tam ještě jeden banán, pomeranče, granátová jabka, brokolici. Tady jsem si koupila ještě jahody. No, takže samý takový dobroty a jdu si asi udělat nějaké smoothie ovocné s špenátem a naopět si možná udělám toho lososa, nebo ještě teda vymyslím, co mě napadne, nebo nějaký salát dobrý. Co dneska ani moc nenamalovala, ale nevadí, ale popravdě po tom týdnu v Česku, kdy jsem jedla řízky, bramborový salát, guláš, knedlíky, halušky, no, prostě tady tyhle prasárničky, strašně moc sladkýho. Ještě mám teda tady balíček z Česka, což mi mamka nabalila. Mám tady, prosím vás, domácí koláče, cukroví, věnečky, jo, takže to mě ještě čeká sníst, aby se to neskazilo. Přinesla jsem to i holkám Španělkám, ale nevím teda, kdy dorazí. No, takže to asi budu muset sníst já, ať se to neskazí. No a opravdu jsem se už těšila zase na tu moji takovou jako klasickou pohodovou stravu zdravějšího rázu. Takže tak, já si dám teda něco dobrýho k snědku a fičím se učit, protože v pátek máme test a veškerá literatura je v portugalštině, takže ji musím všechno přeložit a pak se to ještě naučit, no, takže to bude sranda. Dívejte se na to, teď dorazila naše paní na úklid a viděla mě, že jsem tady sama, protože nejsou Španělky a asi si přinesla sebou i oběd a zbyla i polívka, takže mi tady přinesla jako zeleninovou polévku a potom ještě tady nějaké jahody, tak už jsem si tady nějakou dobla. No, ani by tak je milá. Tak já jsem si do vlasů zrovna dala arganový olej, takže vypadají tak trošku, no trošku, docela dost mastně.
A já jsem tady tak pracovala na počítači a přišel mi velice zajímavý e-mail. Sdílela jsem ho i teď na Instagramu a přišlo mi strašně moc zpráv. Já opravdu nepochopím, že má někdo tyho potřebu psát takové maily. Ještě takové dopodrobná rozepsané maily. Jenom abyste pochopili, kdo mě nesledujete na Instagramu, mi přišla velice krásná a dobře zaměřená kritika. No, ach jo. Já samozřejmě se tyhle věci snažím neřešit a i té kritiky mi chodí strašně moc málo. A nebo nějakých prostě hejtů, takže musím zaklepat, mám z toho velkou radost, že mě sledují rozumní lidé. A jako nechápu, že pokud se někomu má tvorba nelíbí, že to sleduje, nebo já jako když se mi někdo nelíbí, tak prostě ho nesleduju, nekoukám na něho. A už vůbec mě nenapadlo prostě psát hnusné, prostě opravdu hnusné komentáře. A nebo právě tady tyhle maily. No nic, já teda půjdu tady ještě si trošku pouklízet, protože jsem tady dlouho v tom pokojičku nebyla, takže tady mám docela dost prachu. Půjdu popracovat a půjdu se vrhnout na stříhání dalšího vlogu pro vás. Takže jo. No, už to asi nebudu řešit. Popravdě, co by to bylo za Velikonoce bez vajíčkové pomazánky, takže já jsem si tady nakrájela cibuli bílé, tady mám žloutek, dám tam teda sýr, tady mám nějaký čerstvý sýr a udělám to asi i takhle s mozzarellou, se sýrem, budu tak trošku experimentovat. Dám tam ještě hořčici a asi olivový olej trošku, nějaké koření a ještě přemýšlím, že do toho žloutku rozmačkám trochu cizrny, ať to trošku obzvláštním. Takže to bude taková moje experimentální pomazánka. Dobré ráno, vám všem přeju krásné úterý. U nás celou noc pršelo, i teď tam docela dost kape, takže já beru deštník a vyrážím pomalu dneska do školy. Mám portugalštinu, no a po portugalštině mám docela dost volno dlouho, takže budu stříhat vlog pro vás. A ještě se chci stavit na trh a koupit si nějaké pomeranče a kivy na moje smutíčka, takže to bude takový dneska opět takový pohodový den doma, no, protože v tomhle počasí se toho opravdu moc dělat nedá. A navíc máme tu zkoušku v pátek, takže se budu ještě i učit. No, teď si jdu dělat nějakou rychlou snídaní a vyrážím teda do školy. Bude to zvláštní být po takových 10 dnech ve škole. Plně jsem si od toho systému tady odvykla. No, tak hlavně zase nepřijdu pozdě, takže vyrážím. Já jsem dorazila teď z marketu, šíleně tam prší, ale ukážu vám teda mezi tím, co jsem si pořídila. Fuj, jsem tady vyšlapala ten kopec. No, mám tady ty svoje úžasné pytlíky zase, našly uplatnění. Tady v tomhle pytlíku mám teda jenom kiwi, to je docela velkou nálož, protože kiwi zbožňuju a dávám se hodně do smutí. Tady mám teda hrášek a to jsem teda docela prohloupila, protože není moc dobrý, takže z něho udělám asi nějakou polívku, protože není vůbec sladký. Pak tady v té velké tašce mám takhle nálož pomerančů. Tady tyhle pomeranče jsou prostě takové jako mini pomerančíky, akorát ideální na džus. Moc se nedají loupat, ale právě z nich je výborná šťáva a stojí 49 centů kilo. Pak tady mám teda dva citrony, okurku a dvě miniaturní avokádka. Přijde mi ta velikost úplně ideální. Když chci udělat právě salát, tak ať nekupuju opřát ty obrovská. Takže jo, tohle je moje nálož ovoce a zeleniny a já si jdu rychle udělat nějaké smoothie. Máme už skoro 6 hodin a já vyrážím na moji klasickou druhou úterní hodinu. Tady pořád krásné sluníčko a teplo. A je to se zvláštní chodit do školy, ale
docela se těším. Vzala jsem si sebou klasický notebook, ať jede strašně moc aut za popelářským autem a všichni na mě koukají klasicky. No, takže dneska jdu docela i na čas, tak jsem na sebe pyšná. Víte se na ty uniformy, to je úplně úžasný pohled pro někoho, kdo zbožňuje Harryho Pottera, tak jako já. Vypadá to úplně božský. Kdybych tady byla díl v takovém hře, tak si tu uniformu nebo aspoň ten plášť taky pořídím. Sakra to fučí. Krásnou středu vám všem přeju, že jsem vás dneska takhle nepozdravila. Jsem pořád zavalená, protože je opravdu chladno dneska. Zase počasí na nic, prší nám. A přijde mi zvláštní, že už je středa, protože jsme měli vlastně pondělí volno. To bylo hrozně zvláštní, tady vůbec nebyl státní svátek, jak jsme zvyklí my v Česku, že je velikonoční pondělí státní svátek, tady byl státní svátek v neděli. A v pondělí bylo všechno otevřeno, ale školu jsme neměli. No a státní svátek je tady další, a to zítra, ve čtvrtek, takže zítra zase nemám školu, takže z tohohle týdne budu asi pěkně zmatená. No, já teda běžím domů, jdu se učit a večer mám teda 4 hodiny školy. Jo, a pokud byste se mě ptali, co jsem dneska dělala ve škole, tak jsem tam prosím vás 2 hodiny jenom seděla a koukala na mobil. Co se týče dnešního mého oběda, tak si dávám těstoviny ještě ze včerejška a jsou to teda klasika, moje nejoblíbenější těstoviny tady. Víceméně bych je mohla jíst skoro každý den, protože tam většinou dám různou zeleninu, co tak doma mám. Račatová omáčka, česnek, cibule, nějaké koření ještě, takže já si jdu sníst tady tu hromadu těstovin, protože už jsou skoro 3 hodiny a já mám teda hrozný hlad. No a budu se zase učit, protože mám toho hodně. Takže jo, jdu papat. A co myslíte? Hlavně, že nesu odpadky, ale deštník jsem si nechala zase nahoře. Ach jo, už mi ten dešť vážně začíná štvát, protože vycházet po každý tady tyhle schody. No, přebudu mi na letovský zadek. Já teda už dorazila ze školy a vrhám se tady na takové jako zeleninové curry. Tady mám teda brokolici, cuketu, mrkevci, zrnu, špenát, ještě dám kukuřici. A tady teda vařím čočkusy, takže bude takové jako čočkové curry. Udělám se o takovou jako směs. A pak tady mám v ledničce ještě toho lososa někde, kterého bych měla sníst. Takže ještě kukuřice tady mám, no, takže já to tak nějak jako pomíchám. Dám tam možná ještě rajčata a ještě najdu toho lososa a dám si toho lososa právě s tím zeleninovým curry. Takže já jdu na to. Tady mám teda trošku už opečenou tu zeleninku, přidala jsem tam kari koření, tandoor koření, kmín, sůl a česnek. No a tady jsem se teda pořádně propekla a teď tady teda vrazím tu uvařenou čočku. Chtěla jsem spíše tu červenou, ale mám to zamlžený. Ale červenou čočku bohužel nemám, takže tam dám normální čočku.
Jo, takže dneska to bude takový, jako řekla bych, hokus pokus. Pak tam teda do toho dám smetanu, protože nemám kokosové mléko, jinak by se samozřejmě více hodilo kokosové mléko. A ještě tam dám špenát a cizrnu a tu kukuřici a všechno to dohromady povařím a ještě tam možná všem trochu rajčatové šťávy. A ještě asi přidám i více kari koření. Tohle je teda moje večeře, i když si myslím, že odděleně by to možná bylo lepší, ale tak potřebovala jsem losose udělat, aby se mi neskazil, a tady tu zeleninu víceméně taky, protože jsem měla otevřenou cizrnu a kukuřici z konzervy, a takže jsem to prostě udělala dohromady. Takže mám tady takové zeleninové kary s čočkou a tady mám takovou se glososa. No, ale už mám hrozný hlad, takže se na to jdu vrhnout. No, když tak koukám, tak na to, k tomu kary by se samozřejmě více hodilo než ryba, tak nějaký kuskus, anebo ještě nějaká jiná luštěnina, nebo třeba brambory. No nic, takže já stru teď sníst. Jak se to bude, mě trochu trápí kašel. A dneska to vidím na večer v posteli s Masterchefem. Krásnou středu, čtvrtek už vám přeju, že tady čtvrtek. My máme teda dneska státní svátek, takže já jsem vůbec nešla do školy. A víceméně jsem se celé dopoledne učila, protože zítra mě čeká ten test, ta zkouška. Tak jsem na to zvědavá, četla jsem povinnou literaturu a mám takové jako tušení, na co by se mohlo zeptat. A navíc můžeme mít sebou poznámky u toho testu. Což je strašně zvláštní, tohle jsem ještě v Česku nezažila, že by nám učitel řekl, vemte si notebook a můžete mít prostě svoje poznámky u toho testu. Takže se dělám co nejvíce poznámek, to jde. No, abych se z toho nezbláznila, tak jsem se teď tak nějak dala dohromady a vyrážím tady s Italkou na kafe. Jsem taková, já nevím, taková trochu přejetá, protože samozřejmě jsem se zase vrátila do té reality tady a mi je trošku smutno. Štve mě to počasí, protože jako tady pořád jenom prší a vždycky mi to hrozně leze na nervy a úplně mi to ničí moji náladu. A ještě taková věc, že v podstatě jsou tady teď velké party, velké mejdany a celá moje česká banda odjela na jich Portugalska. Na party víkend, prostě na pláži a všechno, a já jsem s nima nemohla jet, protože tady musím zůstat kvůli té páteční zkoušky. Vyrážely teda dneska ráno, takže jsem s nima prostě nemohla vyrazit, takže jsem teď taková tady osamocená, takže jdu aspoň... a ještě mám tady na hrozný kašel. Ten kašel mě pořád neopustit, tak už dopiju všechno možné. Ale včera a dneska asi úplně není můj den. Vždycky mi píšete, jak jsem krásně pozitivní, ale sami vidíte, že to úplně nejde vždycky. No nic, tak jsem se aspoň trošku oblíkla do veselějších barev, když už to počasí je na prd, tak ať aspoň já trošku zářím. Jak jsem říkala, už jsou 2 hodiny a za chvilku mám srast s tou kamarádkou na kafe, aspoň takhle na menší odreagování, takže já vyrážím. A potom se zase budu učit. Sakra, ten kašel už mě teda pěkně štve. A vidím, že zase si musím trošku vyleštit to zrcadlo. Jinak já jako netuším, čím to zase je. V Česku jsem se dopovala prostě knedlíkama, vším možným, gulášema, hřízkama. A já jsem tam snad ještě jako zhubla, nebo já nevím. Teď koukám, že na mě ty kaloty trošku nějak visí, no. Dešník. Mojí rychlé večeře, tak jsem si tady opekla brambory. V naší troubě je to vždycky docela challenge, takže jsou některé takové lehce až více do zlata. A tady jsem si teda
rozmíchala půlku avokáda, dala jsem tam sůl, pepř, citronovou šťávu a nějaká rajčátka, čery. Takže jo, tak já si jdu zobnout a pustím si k tomu něco na YouTube. Tak, nakonec změna. Vylezám z postele, když teda postelový outfit a mikinu a tepláky mám na sobě pořád, ale psala mi kamarádka, Martě vlastně dorazila z Lejry tady a jdem se koukat, protože teda jdeme na nový marvelovský film, takže se jdem koukat na ty předešlé, nebo aspoň na jeden předešlý k nějakému kamarádovi Španělovi. No, takže já jsem na sebe hodila takhle jenom rychle něco na sebe, stejně budem ležet a koukat na film, takže jo. Já se dobalila a vezmu možná ještě nějakou dobrotu a vyrážím. Krásné páteční ráno vám všem přeju. Tak já vyrážím do školy na ten můj test teda. Včera vám povím, že jsme na žádný film ani nekoukali, nebo bylo to více komplikované. Já jsem přišla na sednu za těmi kamarády, že jdem koukat na film a oni říkáme na jednoho Španěla, že volá se svou přítelkyní. Tak jsme na něho čekali asi 3 hodiny, nebo 2,5. Takže jsme za ním přišli a on, jo, že se omlouvá, že 7 hodin volal se svou přítelkyní. 7 hodin. Mně jsem to nepochopila, my jsme na něho koukali, jakože prosím. Ty jsi s ní volal 7 hodin. No takže jsme se asi v 10 hodin začali koukat na film. A to já už jsem byla úplně unavená a nechtěla jsem koukat na 3hodinový film. Takže jsme šli domů. No a spala mě teda kamarádka Marta, ta teď ještě leží v posteli. Prosím vás, dneska mělo svítit sluníčko, mělo být 20 stupňů. Já jsem si odmítla vzít deštník, protože na radaru ukazovali, že nemá pršet. A co myslíte? Prší. Takže dneska jsem bez deštníku, už jsem pro něho nechtěla vůbec vracet. Šlapat ty schody zase nahoru. Vám, že se to vytáhne přes víkend. Jedeme totiž do Porta. Ale nejdřív teda musím napsat svůj test. Jsem z toho trošku nervózní, doufám, že ty otázky budou v pohodě. Tady mám notebook s sebou, protože můžeme mít notebook. A vyrážím teda do školy, držte mi palce, snad ten test nějak napíšu a pokud bych ho nenapsala, tak tady máte ještě možnost opravy a musela bych to opravovat asi na konci června nebo na začátku července, tak doufám, že to nebude nutné. Je to v pohodě, test byl v klidu, nakonec nám dal stejné otázky, jako dával spolužákům před rokem, takže jsem tak nějak jako byla trošku připravená a navíc jsme všichni měli počítače, takže dobrý, akorát mě hrozně bolí ruka, protože jsem napsala asi 5 papírů, popsala jsem je od vrchu až dolů, takže jsem tam prostě úplně umírala už s tou rukou, ale myslím, že by to mělo být v kapse. A teď už jdu potkat Marťu a fíčíme se najíst do menzy, akorát ji nikde nevidím, tak jsem se ztratila. Tak Marťa, co říkáš na naši menzu? No nevím, to je prostě dobře. Marťa si dala kuře a má tam naši rýžovou kaši, to já moc nejím, tak musíš říct, jak to chutná. A tady mám, já jsem si dala rybičku s salátem a polívku a pomeranč. Dobrou chuť! I think that it doesn't be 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 I think that it does